Drahý pane prezidente, vážení soukmenovci, milý pane Babiši, kavárenská žumpo. Dnes je potřeba především začít jednat. Musíme rozhodně podpořit váš hrdinný boj za elektronickou evidenci tržeb, drahý pane Babiši. Totiž každý normální člověk je šťastný, když má místo v takové firmě, takové velké firmě, jako je například Agrofert. Má se kam vracet, zná to tam, odpracuje si svoje a jde domů. Taková dobře řízená firma, to je jako dobře řízený stát, možná dokonce ideální stát. Vy rozhodnete a prostě bez žvanění se to udělá, maká se. A já se ptám, co je to za lidi? Co je to za lidi, kteří z takové firmy odejdou vstříc nebezpečí a začnou podnikat? Zanedbávají přátele, zanedbávají rodinu. Rozhodně jsou to lidé velmi podezřelí a je třeba je hlídat. V zájmu nás všech. A proto podporuji váš plán na jejich sledování prostřednictvím elektronické evidence tržeb. A výborný je ten nápad s těmi pokladničkami. Ano, správně, začíná to už u dětí. Ostatně to známe už od dopavky Korčagina, že je třeba cílit na děti. Navíc ty pokladničky jsou nesmírně roztomilé. Ale, drahý pane Babiši, chybí té kampani jedna věc. Chybí jí veselá písnička. A tu bych rád dodal. Tohle je Andrejkova kasička, měl by jí mít chlapec i holčička, hraje si s ní pejsek i kočička. V kapsáři má jí babička, dětem jí hodný strýček rozdává, pod stromečkem bude s ní zábava, Andrejko to je Santa našich dní. Náš strýček vánoční, tak jenom kasičku si klub. Aha, aha, dokáže nejsi lum. Aha, aha, dokáže státu, co náleží, vždycky odevzdáš. Se svými problémy se svěř. Aha, aha, strýčkovi Andrejovi věř. Aha, aha, když dáš, co máš, tak pohladí tě, budeš náš a... Tohle je Andrejkova kasička, už má jí chlapeček i holčička, hraje si s ní pejsek i kočička. V kapsáři má jí babička, dětem jí hodný strýček rozdával, a pak se šmírování oddával, pouští si doma skrytou kameru. Hlavně k večeru, tak jenom kasičku si kup. Aha, aha, dokáže nejsi lup. Aha, aha, dokáže státu, co náleží, vždycky odevzdáš. Se svými problémy se svěř. Aha, aha, strýčkovi Andrejovi věř. Aha, aha, když dáš, co máš, tak pohladí tě, dítě, budeš náš. Tak jenom kasičku si kup. Aha, aha, dokáže nejsi lum. Aha, aha, dokáže státu, co náleží, vždycky odevzdáš. Se svými problémy se svěř. Aha, aha, strýčkovi Andrejovi věř. Aha, aha, když dáš, co máš, tak pohladí tě, budeš náš a... Pokoj všem lidem dobré vůle a celu Kalouskovi.